Ahojte krásky, vítám vás z dnešního videa. Dneska to bude zase nákupový video. Nějak jsem se před Vánocema asi nějak trošku rozšoupla, tak zase jsem něco málo pokoupila. A tam vám teda ukážu, co jsem si zase nakoupila. Přitáhně je taková pečující kosmetika. Jak se to vezme? Byla jsem nakupovat s přítelem a to jsem si teda koupila něco i na Vánoce, to jsem si koupila nějaký tričko, takový s třísečným rukávem, takový vínový a pak ještě jedno takový na ramínka, takový černobílý, zase proužkovaný. Prostě já ty proužky plně miluju, takže já jsem magor do proužku, takže zase proužkový. A to jsem teda si schovala na Vánoce. Ještě jsem si koupila lak na nechty od Golden Rose. Ten jsem teda hodky dala mamce, aby mi to schovala na Vánoce, ona mě to teda i chtěla zabavit. Takže něco jsem teda si ale nechala nezabavit. Takže tak. Pak jsem teda koupila tam mamce nějaký dárky, ty blbosti a nebudu vám říkat teda co, protože nevím, co kdyby to náhodou mamka viděla, že? No, ale teďka, co jsem si teda koupila, já už strašně dlouho toužila po tady tomhletom tělovým máslu, úplně jsem furt natočila samou chválu a já tady ty vůně prostě úplně miluju, takže jsem si taky pořídila tady to kakaový máslo, je to kakaový máslo od Bali. O bože, to tak nádherně voní, úplně nejúžasnějíc, já bych to snědla, fakt to voní úplně nádherně, dobře se to roztírá. Voní to strašně dlouho na těle. Já pak na to udělám asi i recenzi. Je to takový jakože tuší, no je to hodně tuhý. Ale je to fakt úplně skvělý, líbí se mi i ten obal růžovej s růžovým víčkem, to se mi moc líbí. A úplně jsem se do něj teďka zamilovala, používám ho pořád a to nejsem moc fanda nějakých tady těch mazadel. Prostě mě to nebaví, ale tady to prostě se obětuju chvilku času a napatlám to na sebe, protože to tak nádherně voní. Úplně nejúžasnějíc. Další věc, co bych taky asi možná snědla? Ne. No, já bych furt všechno jedla, že jo. Všecko, co voní. No a já jsem si teda koupila zase sprcháč. Yves Rocher měli zase nějaký slevy. Tak tady tak byl slevněný tady ty sprcháče. Nějak za, nevím, 60 nebo 70 korun. A tady ten úplně nádherně voní. Víte, že miluju vůni kávy, jako moje svíčka. Takže mám i sprcháč z vůní kávy, úplně nádherně voní, úplně úžasně. A je takový hrozně jemňoučkej, mám pocit, že i ta pletě po něm hrozně jaková jemná, voňavá, nádherně voňavá. Má to i takový zajímavý otvírání. Že to má tady takové jako, že to můžete zachytit a dobře se to otevře. Oh, nádherně to voní a není to žádný takový, není takový nic jako umělýho, jo. Fakt strašně krásně to voní. A to budu říkat asi u všech věcí, co tu mám, protože to fakt krásně voní. Takže, tak jako tak, no. Protože já si kupuju jenom umělý věci, proč bych si kupovala něco, co smrdí, že jo. Takže toto, děl brazilská káva. Kdybyste někdo chtěl, tak to určitě očuchejte povinně, protože to fakt nádherně voní. Dál, to jsem si teda nekupovala sama, ale vyslala jsem teda mamku. Oni jeli do Kauflandu, zrovna s našimi, naši jeli do Kauflandu, tak jsem poprosila, jestli teda by se nekoukli po masce od Freemana, že v Rossmanovi, v DMku, možná v setě mají, ale jako oni tam mají tady ty masky od Freemana, ale zrovna tuhle jsem, co jsem chtěla, tak tu jsem nikde nenašla. A už ji konečně mám, je to tady ta šmoulová, úplně skvělá maska, nádherně voní, ano, tak jako čistě, nevím, připomíná mi to i nějakou voňavku, něco takového. Je to pleťová maska s minerály z mrtvého moře, pleť čistí, sklidňuje ovolně ucpané pory, musím říct, že je fakt super, určitě na ní ještě udělám recenzi, ještě mám tu druhou, tu slupovací, takže to udělám asi v jednom. Tak to není nějak moc krátký, takže asi tak. Omlouvám se za moje vlasy, já dneska tak nějak extrémně zmokla, takže se mi zvlnily.
Takže, jo, to jsou moje vlasy, to jsou moje přírodní vlnky, tohle. No, takže tuhle taky určitě doporučuju a hrozně se mi líbí i tajní barva, jo, ona je takhle, já vám asi ukážu možná i na ruce, když se mi povede. Ona je takhle modrá, úplně takhle krásně modrá. Tak budu se někam otřít. Je taková šmulová, že vypadá tak šmula, když si to nanesete. Takže pokud chcete nějaký helovinský večírek, natřete se tímhle. Pohoda, maska hotová. Dál tu mám další mazadlo. A já prostě jsem fanda tady těch krémů na ruce, tady těch limitovaných edicí od Essence, takže každý rok vždycky nakupuju. Už mám nějaký jahodový, perníčkový, kakaový, nevím. A letos jsou jakože v limitkách nějaký ovoce v čokoládě. Na výběr je kiwi, banán a jahoda. No a já jsem teda samozřejmě šáhla po jahodě, protože banán, já nesnáším vůni banánu, tak strašně smrdí, ještě mi to připomíná, no, něco takového blivního. Nebudem to rozebírat, prostě mi to nevoní. A to kiwi teda vonělo pěkně, to jo. Jako necítila jsem z toho vůbec kiwi, ani teda tady z tohohle necítím jahody. Ale jako já z toho cítím hlavně tu čokoládu, což je teda fajn. A ten krém úplně úžasně hydratuje, krásně se vstřebává a ruce jsou po něm fakt úplně heboučky. Krásně voňavoučky. Asi, no, jo, tu čokoládu z toho teda cítím. Mělo by to ochraňovat až po dobu 24 hodin. Což teda asi ne, jako, že to mažu xkrát denně. Je to teda takový, udělali takový teďka větší balení, má 100 ml, tam to by se mělo nějak 50 nebo 60, nějak tak. Rozhodně to bylo menší než toto, takže letos to je nějak 60-70 korun, 60? Myslím, že 60. Ale určitě se to vyplatí, protože ty krémy jsou fakt super a myslím, že vydrží hrozně dlouho. Takže do toho určitě jděte. Pak měli v Rossmanovi akci, nevím, jestli to bylo jen včera, nebo to je nějaká týdenní akce, nebo já nevím, jako jak dlouho by ta akce měla trvat, ale měli tam akci na výrobky, ježiš, já než se vymáčknu, výrobky od Garnier Pure, takový ty čistící pleťový tony. Toniká, ne, tam nějaký gely, peelingy a takový. Takže 1+1 zdarma. Takže jsem mě docházelo teda čistící gel, který mám už teda od loňska, od Vánoc. A letos mi to zase vyšlo, že už mi dochází. A šáhla jsem teda tady po tomhle. Je to energizující čistící gel. Energizující čistící gel z výtažky z grepu a granátového jablka a derivát vitaminu C. Nádherně voní, ano. Potom grepu úplně fakt krásně a zatím jsem ho zkusila včera čistit, já nevím, ještě na něj nemám žádný moc názor, ale zatím fakt krásně voní. To mě zatím stačí. K tomu jsem si teda zdermatovala vlastně peelingový gel proti černým tečkám, tady tenhle ten modrý. A ten je teda, tak ten jsem včera vyzkoušela, ten je teda fakt dobrý, má takový, nemá jich tam zase moc těch zrníček, ale zase ani ne moc málo, já vím, že mi to vždycky vyprskne. Včera v drogerce jsem tam zase očuchala nějaký sprcháče a měla jsem toho plnej nos. To se trošku nepovede občas, no. Ale tady ten peeling je fakt dobrý. Vyčistil mě docela dobře pory, tak já myslím, že bude dobrý, udělám na ní možná i recenzi, uvidíme. Dál poslední pleťová nějaká čistící věc. Tak jsem šáhla zase tady po těch nějakých... jsou to takový náplasti, které prostě... mě furt někdo volá, babička mi volá. já to musím už ukončit rychle. Tady ty náplasti na odstranění pórů,
nebo ne odstraní, vyčištění pórů, černých teček a fakt to vytáhne, udělám na to, už mám přichystaný i fotky. To mohla, včera jsem to teda zkoušela, už jsem to kupovala už několik let si to, no let, a možná nějaký 2 roky si to už kupuju. Takže potom jsem šáhla, jsou to 3 a stály 40 korun. Dál jsem viděla nějakou limitku od Essence a tam měly krásné tvářenky. Já jsem šáhla teda tady po tý, protože v oranžových odsněních nějak moc nemám. Mám většinou růžový a tahle ta úplně je nádherná. Mám ji teda teďka na tvářích, nevím, jestli to je vidět a mě to možná jde trošku smět, takže to mám takový flekatý. Ale je fakt nádherná, krásně se blendí, není úplně extrémně pigmentovaná. Já vám to ukážu, nevím, jestli je to vidět. Jo, je taková oranžovoučká, jemňoučká, pro bledulky, skvělá. A je to teda ta limitka Be Loud. A já mám v odstínu 01 Apricot. Dál ještě byly v akci Lucky od Rimmel, ty Stardust. Tak já jsem měla takovej ten černozelený, nevím jaký. Takovej, hrozně pěkný. Ještě, už mám zase fotky, musím dát na blog. A tentokrát jsem si vzala tady tenhle, ten takový stříbrný. Já jsem ho včera zkoušela, takže je takový stříbrný. Fakt tohle jedno přetření je fakt úplně pigmentovaný, milion špitek má v sobě. A fakt se mi hrozně líbí, takže těším se, až ho úplně vyzkouším přes celý nechty. Až se mi toto sloupe. Je fakt nádherný, úplně tady ty laky, tady ty Stardust jsou fakt skvělý. Dva, že jo, ale fakt moc pěkný. No a jako poslední věc jsem si koupila naušnice. Já vám to zkusím přiblížit. Takovýhle mašličky. A jsou tam ještě takový malinkatý další 2. Jo, do páru. Tak. Jsou fakt moc pěkný, jsou od Vietnamců. To je teda všecko. Ještě jsem teda kupovala nějaký 2 věci do giveaway. Můžete se těšit nějakou. Možná vánoční, nevím, prostě nějakou, aby vám to do Vánoc dorazilo, takže to ukončím nějak tak, takže kdo si můžete na blogu očekávat giveaway, jako nečekejte zase nic extra, jo, ale něco malinkýho pro vás mám. A já se s vámi teda těším u dalšího videa, mějte se nádherně a nejnádherněji a já se s vámi těším příště, ahoj!